senátory Vladimíra Putina se v ruských prezidentských volbách postaví Garry Kasparov. Liberečtí zelení nechtějí rezignace ministryně Kuchtové a mluví o odchodu strany do opozice. Počasí bude polojasno, od západu postupně oblačno. Teploty 17 až 21 na horách kolem 14 stupňů Celsia. My jsme si říkali minule, že se tady sejdeme dneska proto, abychom vám představili vaše asistentky. Takže jsme už vybrali, jsou tady teď a oni se vám pak představí. A potom bychom si pustili ten film o tom chráněném bydlení. Jo, to je taky o takových lidech, jako jste vy, který bydlí v tom chráněném bytě. Tak abyste viděli, jak se tam žije a co tam všechno dělají. A pak bychom si o tom popovídali. Jo, po tom filmu byste mohli s asistentkama si popovídat, zeptat se jich na to, na co byste třeba chtěli, abyste se o nich něco dozvěděli. Ale oni by tady měli být s vámi od poloviny dubna až do té doby, než se přestěhujete. A měli by s vámi se učit všechny ty věci, které budete potřebovat do toho bytu se naučit. Jak jsme o tom už minule mluvili, třeba nakupovat, vařit, cestovat. Jo? Tak jo. Tak jak to uděláme? Tak nejdřív, jestli byste mohli jenom vy, stačí, když se představíte jménem, protože to, co jsme si povídali minule, si s nima můžete pak povědět. Třeba v soukromí, jestli jim ukážete taky, jak bydlíte a tak. Jo? Ty mi říkají, že to by měste, že jo? Když by to jsme si povídali. To by ty měste, že jo? Jsme to říkali. Ve městě? No, bo jak ty... To bydlení bude v tom městě, v tom městě svý lík. Ten film bude o lidech, kteří bydlí v Praze, v bytech. Jo? A kdybyste potom třeba měli zájem, tak se můžeme i domluvit, že byste se tam měli k ním podívat. Jak oni bydlí v těch chráněných bytech. Takže, ale to všechno bude záležet na tom, jak budeme potom tady spolupracovat a jak se budeme o těch věcech domlouvat. Jo? Tak jenom jestli můžete říct svoje jméno. Já se jmenuji Maruška Špitková, je mi 56 let. Děkujeme, můžete mi. Jenom máš. Potáková. Děkujeme. Já jsem Věra Libová, je mi 59. Děkujeme. Dana. Dana. A Sona Kanetová. Ještě jméno. Kanetová, Sona. Sonia. Já se jmenuji Hana Dvořáková, je mi 46 let. Děkujeme. Já se jmenuji Manda Pavlíčková a mě 60. Děkujeme. Já Olga Dvořáková, 1958, jmenuji 49 a příští rok 50. To bude. Já se jmenuji Anička Renda, je mi 60. Anička, děkujeme. Já se jmenuji Jana Pladna a první 52. Děkuji. Já jsem Nejátka Máliková, je mi 55 let. A kdy máte narozeniny, Maruška? Já mám 19. srpna, by mi 56 let. 19. srpna. 19. srpna. No tak to bude tak akorát. Mám brášku Dominika Kamenici, jemu je 59. A Marušku taky mám. Mouška a jmenuje se taky, už je vdaná a zahlásila jako za manžela. No a jmenuje se Maruška Špetková jako já. Dříve se jmenuje Maruška Pržinová. Tak kde vy máte pokoj? Hanko, zavřete. Tak můžete rozsvítit? Můžete rozsvítit? Já se bude rozsvítit sila. Ten mám sirovec, tatělo jen. To bude taky vyfotovat vám památku. Tady co? A co si vezmete s sebou? My si nevíme. A jenom když se zkomuje vlastně. Je to bohu, nebo nevím. Ta je krásná, ta kytka, krásná. Já jsem si říkala, já se zeptám, jestli to můžu říct. Můžete. Ne, musím se zeptat vychotitka. Teď to vyhodím a teď to už tam je. A tady máte takový zvířátek. No to už je moje, sesko. Ty to už tam je, to už ne. Už tady nechávám. Jo, to tu necháte. No to je i moje vlastní. To už tam je, nechám tady. A co si myslíte, jaký to tam bude v tom bydlení? Uvidím a tam si jdu. Jo? No, nevím jste. Nevíte ještě? Ne, jste nevím, no.
Teď to mám hezky zrozený. Krásně. Já jsem spala se Soničkou. Tady dříve jsem spala, víš? No, dříve. Že jo? A s kým tam budete bydlet? Já s Věruškou Rybou, ať tam bude dvou vložkový pokoj, tak s Věruškou. Ale s kým? Není s kým bych jsem takhle. Není s kým bych jsem takhle. Jsi Olivou Dvořákovou, Aničkou Lindovou. Tam budete mít svoji kuchyň. V tom bytě budete bydlet čtyři. Dvě v jednom pokoji, budete tam mít svoji kuchyň, svoji pračku, svoji ledničku, koupelnu, záchod. Takže budete vařit v té kuchyni si, sami, s asistentkou. Už za večer koupí televizi na pokoj. Televizi si budete moct koupit na pokoj, když budete chtít. A právě vyšet venku, to se může venku vyšet právo. Pěte se venku vyšet. Máme tam balkon, určitě nějaký bude. Protože no, balkon tam myslím není, ale tak je zahrada, takže určitě by to šlo pověsit na zahradě. Řekněte to. Já. No a jak budete v obchodě nakupovat? No, že to zaplatíme. No. Že to zaplatíme, za to paní nám to vrátí. Peníze nám to vrátí. Tak to bude dobrý, ne? No, no to zaplatí a paní nám to dá naspět. Naspět. To jim dáváme a dáme nám druhý peníze. A už jste to takhle zkoušeli někdy? No, říkám, jedeme, že to zkoušíme. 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 A já nevím, ty víš, že to ty čísla, jo, zna, to nevím. Ty čísla. Ale ona mi ta výchovatelka vybere, ukáže, co není drahý. Jasně. Ty drahý, tak to já nevím, vím, no. To mi ukázal. To vás naučí asistentka. No. Jasně. Hlede mě no, tak jasně, mám zima. Takže se, ale, je, takže se těšíte, ale jo. No, těšíme no, se těší až moc. Ano. Aby jim to vydrželo, to těšení. To, aby vám to vydrželo, no. Opravdu. To je ještě 3 měsíce. No, no. A se vidí, to uteče, uteče. Já říkám, kam bude na výhodovku. Září nebo se srpnu. Jo? Že vám bude smutno, jste říkali, jo? Nebude. Nebude. Chodí lidi po městě. To je na nic. Jo. Málo lidí tady, žádný lidi. A na co se tak jakoby nejvíc těšíte? Tam jak jdeme, tam už nechodí po městě. Já tady mám tam kluka, jo, já. Tam chodí normálně, a i kluci tam chodí z východu, jako nebo sami chodí, jo, říkali. A nebo chodí dohromady na větě. Teď to teprve předělávají. No, protože říkali, ty zedníci byli tam dva, pokud se mi mě viděli. Mm-hmm. A říkali, že prostě to začít teprve v pondělí, takže... Mm-hmm. Ale jinak, až to bude kompletně jako hotový, no tak to bude paráda. Jo. Mně se to aspoň líbilo. Holky teda, Hanka Dvořáková tam víc spala, než by něco jo. Se jí někdo zeptal, tak to bylo, no, bylo opravdu něco, ale jinak by se mi to líbilo opravdu. Jsem si myslela, že bych to zdala, ale vypadá to, že asi ne. Ale jak jsem potom viděla, když jsme tam už byli a viděla jsem, jak to vypadá, Řekám si, holka, tohle to asi nezdáš. Protože to jako tam, je to tak jako trochu zastrčené, že tam není takový provoz, A je to prostě opravdu, až to bude hotový kompletně všechno, no tak to bude nádherné. Takové koťátko jsme tam viděli. Jo. Maličky, takový černobílý a hezký bylo, říkám, ježišmarja, ty jsi šprcek. A vy už víte, s kým chcete být? No tak já jsem si myslela, že bych jako s tou Danou Charvátovou. Mm-hmm. Prostě s tou jsem nejlepší vycházela a byla to moje nejlepší kamarádka. Budete mít svoji asistentku v tom jednom bytě a všechny 3 byty na jednou čas nemusíte vůbec trávit. Vůbec jo. No. Takže byste ji třeba potkala jenom na chodbě, jako je to v bytě, no, to už mě v baráku. Prostě to nie. Třeba ale říkala jsem teda paní Brožová, že neměním to zdá, když jsem to teda včera viděla, jsme tam byli, říkám si, pane Bože, to až to bude kompletně hotový, no tak to bude ráno. A vy jste tady jak dlouho? To já přesně už nevím, to byste se musela zeptat. No a jak budete žít v tom městě?
Jak myslíte? No v té České Lípě, jestli. Myslíte, že bych se nezvykla? No já se ptám, jestli se vám to nebude vadit. Nebude. Nebude. Líbilo se. Mě se to včera strašně líbilo. My jsme procházeli tím. To město je hezký, že? To jsme procházeli, co se dalo, my jsme procházeli. Říkám si, má holka, to by si zase někam dostala, kdybys přišla mezi lidi a podívala se všude kde. Takže mě by se to teda opravdu líbilo. A byste třeba i ráda pracovala? Jo, klidně by. Právě na ty chráněné dílny, že se tam ještě půjdeme podívat. To jo. Tam jsme se včera nedostali. Jasně, to se půjdete podívat, ale jestli byste třeba nechtěla chodit do práce? No chodila bych, klidně bych chodila. Nevadilo by mi to? Vůbec ne. A co byste třeba ráda dělala? No, tak já jako bych spíš měla tak jako, jak by vám to řekla, tak stají nám jako na mytě nádoby. Jo, myt nádoby, do kuchyně třeba někam. No, takový něco. A nebo uklíze. No, taky by. Taky by buď to, nebo to. Tak dobře, tak děkujem, tak jsme domluvení. Jo. Tak to nevzdáte. Nevzdám. Zatím to nevzdáte. No, já to asi nevzdám vůbec. Takže co je to tohleto? Nádobí takový jako. Jo, nádobí. A to jste dostala teda? K narozeninám. K narozeninám. No, a je tady to? Ještě mám hračku, dáme spod s ovocem. No tak to je krásný. A to máte do toho nového bytu? Tak to se těšíte teda. No. Tak, co to mi tam děláte? Zatím to do zásobky na... Já už to. Zatím to do zásobky. Tak to je, že jo? Ano. A žehlíte jenom pro sebe nebo i pro ostatní lidi? Pro všechny žehlíte. Tyhle zástěry, jo? Všechno. Taky zástěry, no. Co říkáte, že to, oni si to potom dávají do skříně? Ano, dávají sami. Sami? S číslama, ano. S číslama. No. Tak se těšíte, že budete žehlit v tom novém bydlení? Těším. Jo. No. Buď stáš tou jintovou. Aha. A žehlili jste si tady prádla? Kteří jsme byli šikovaní, tak jo, a kteří ne. Kteří to jako neuměli zvládnout, tak ne. Některý z nich žehlili dole v žehlírně, pro no. Všechny, no, některé vybraný. A teď teda se žehlí úplně všechny, střídají se služby a žehlí si teda těch 12 vybraných prádlů. Je to tak? Je, no, je to teda, tak. Tak to je úžasný pokrok. No, je. A s těma ponožkama vy musíte sundávat nějak podle čísel, jo? Nebo no, dávat to se potom bude pádat, to je o čem... To jsme měli kontakt, že jenom padl. Cože? Některý byly předtím ještě... Nejsou mokrý. Ne. Ne. Co jste říkala, že se bude? Že se to pak ty čísla budou z toho pádat, to jen jsme tady dělali. Jo, a kdy? Kdy se to bude pádat? To asi tam. Jo. V tom novém bydlení? Jo. Jo. Aha. Bude mít každá monogram, ne? Monogram. Číslo, ale monogram. Aha. A ale myslíte, že ty monogramy budete potřebovat na tom oblečení? No, musím, že ne. Myslím, jo. A ty si, co myslíš, poznáš si svoje oblečení? Jo, bylo by to všechno. Poznáte si to? Já se poznám. A proč by tam ty monogramy musely být? Jo, to... Podle velikosti se to dělá, víte? Jo. To odnes to domů na společenku. Tak uvidíme, jak to bude. No. Ale vem, že tady jde malý kusí čistí. Já to vemu tohle. A to berete taky pro všechny, nebo jenom pro sebe? Ne, pro všechny. Pro všechny. Ne, pro ty všechny, kteří jdeme pryč. Pro všechny, kteří jdou, jo. Jo, kteří jdeme pryč, tak jim to beru. A to?
tohle to jste začali se cvičit tady s asistentkama, nebo jste to dělala vždycky? Ne, tady s asistentkou, to mojí. S asistentkou poprvé se to takhle začala dělat, předtím jste to nedělala? Ne. A takhle už to umíte? No, teď už jo. To je dobrý teda. Mám naučila. Paní vás naučila? No. No, nebylo to zvykem si prát, proč tady vůbec nebyla. Takže tady je 2 měsíce, teprve jsem přišla teda za nás a naučili se prát teďka během ty doby, co tady jsme s ním. Během ty doby. A vy jste si tady prali dřív prádlo? Ne, to jsme si prali dřív, ještě když tady byli řádový šestý, tak jsme pomáhali v prádelně. Taky jsem tam chodívala přijít v těžkou do prádelny prát a to. Prádlo, ano, nebo ježdímat, vyprát, vymáchat, ježdímat. A vždycky jsme se ješili prádlo většinou ven. Děláme kinotejku a co to tak, že jsme si připravili klácej, zdroždí, mouky, vody a cukru. Rozpouštíte máslo. Lenku, já bychom ještě potřebovali podat vajíčko. Ano, ano, to musí dát. Já jsem nedošla. Aničko, to může dát zpátky, jo? Je to vajíčko, nám stačí. Víš, já bych se rozloubila. Já už vím. Ano, tak je to, můžeš tady trošičku jako také rostou, víš, ale rostou, no, tak. Pani, chceš taky? Ne, já bych to zvorala. Pojď to zkusit. Ano, už se, pojď to žádný brnu, se. Ale mě mám rozdělat, že jsem to ukazovatelý. Nemusíte. Pani, ty to taky budeš u mě. Já to zkusím. Ještě já ji teda otáčím. No hele, a takhle už jako, Magdě, takhle to bude lepší, když to takhle koukej, okay, vidíš mě? Takhle tou bramborou přitom jako budeš točit a ono ti z toho vypadne ty kousky takový menší. No, Věrka to umí víc než já. Tak to to dělá, koukej. Tak to se vám pak bude hodit, že jo, vlastně v tom novém bydlení. No, už se těším, a už aby to bylo. Já to dělám ještě takhle, já proplučím jednou stranou, vezmu a proplačím a nemám z toho obdelníčky, ale mám z toho kostičky. To ne, takhle. Ne, počkej, na plat. Počkej, já to musím vědět. Jo, dobrý, to je hezký. Je to řízek. Dobrý. Petruško, neplet mě. A to bude řízek, dobře. Jo, je to řízek. Umím. Já počkám. Tak pojď. Dej si to do toho. Dej si to takhle do toho, obal to. Pak tady s obytíčkou do vajíčka. Udělej taky. Tady nechám, ať má. Pani ředitelko, jsme mluvili o tom, jak by to probíhalo, ale to se ještě budou se přesně domluvit. Oni by půjčili nějaký velký auto, nějakýho boxera, aby tam nějaký velký přijeli. Jestli s nima pojedete třeba někdo autobusem, nebo jestli se do těch aut vejde. Jako to fakt nevím, jo. Některý toho mají víc, než si myslím, že to nesou být až. Tady mají ještě leda, co se na půdě. No bylo by dobrý, kdybyste to s nima trošku probrali teda, jo. My jsme všechny to říkali, všechny to probrali. A tady některé z nich mají se už koupili polštář a deky, to jsou obrovské balík, že? No polštář a deky, jo, to by měli mít všechny. Ne, všechny. Ne. Když mám všechny, tak všechny už to nemá, že ještě někdo by měl by koupit. Aha, ale budou je mít všechny. No, to by byli, že budou, no. Mě řekla paní Havušová, že už mají všechny. No tak mě ještě jedna, no jedno, no tak tady. Že už dokoupili. No, tak nějak nám taky říkali, že mají všechny. Bylo by dobré, kdybyste to měli připravený na to stěhování, by měli dost zbaleno postupně, protože já si myslím, že budete muset předtím, než se přestěhujou, je tady opustit a jít připravovat ty domácnosti spolu s dalšíma těma asistentkama. A bylo by důležité, abyste jim předali klientky do osobní asistence. Takže to bude pro vás těžký úkol si to rozmyslet, koho předáte, koho si necháte. A to předání a to, kde vy se seznámíte teda s ostatníma asistentkama, by se uskutečnilo 30. 30. je to ve čtvrtek, vy jste přijeli do Liberce,
od 9 do 3 bychom udělali tohle předání a nějaké organizační záležitosti, jakoby seznámení. Jak už teda ty klientky znáte, máte zkušenost, teď ty nový asistentky jsou trošku nejistý v tom, samozřejmě jako vy si vzpomeňte, nevěděli jste vůbec, co to znamená, co očekávat. Takový prostor pro vytvoření nějakého základního, nebo o tom přemýšlejte, základní pravidlo toho bytu. To okno ani vůbec nejde, to prostě mi to, jo, to když někdo otvíral, program, a už ten parapet jako jsi steknul, jako jo, to okno vůbec nejde. A to je teda nejhorší, jako jo, ostatní jdou třeba na jednu klíčku, nebo jsou skřížený, nebo takhle. Okna, to jsem si, ale to není ve smlouvě nějak, jsem slyšel, jsem to s paní Kolářem probíral, a on některý asi takhle uzná, jako jo, ale... To by mohlo jedno, že to udělat. Nebo teda možná vy víte, jako pan Kolář taky, já myslím, že to brál, jako, že to se musí dokončit, jako jo. Tam nahoře teda taky přibývají tu troubu, jo. Myslím, že tady jako problém. Tam bychom nějakou. Paní ředitelko, no, děkuji. Hlavně si nám nějaký telefon, takže já jsem tam na slibu, s lidma a určitě. Vyšané, pojď, samozřejmě, vyšané. Můžu se zeptat, kolik jste dneska stávali? V šest se stávali, jo. No. Aha. Ano. A jelo vám to 7:20? No, ano. Panečku. No, a taky kdybyste vařili dravě jídla, tak jak byste se tam vysvětala, že si to bude jíst nebo ne? Může si koupit něco jiného, udělat něco jiného. Aha. A takže byste se dohodli vždycky na ten den pro všechny čtyři? Nebo myslíte, že se nedohodnete? Co? Jo. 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 Já myslím, že jo. Jo. Tak se můžete střídat v nápadech. Hmm. Aby každý měl vždycky to, co bude on chtít. Budeme dělat entertainky, kašmáníky, na koho to vyjde, ten bude hodně vařit. Aha, no. A když bude někdo vařit, tak kdo bude nakupovat? Já budu nakupovat, Věro. A vy budete vařit, jo? Vařka. Ne, jak to bude? Nevíte ještě, jak to bude? Uvidíme. No, to víte, tady už vám nikdo vařit nebude, jako v ústavu. Já vím. Jo, to budeme se muset zvykat. No, budete muset sami se domluvit, ale asistentka vám v tom pomůže, v tom domlouvání, jo? To bude asi těžký, že jo, to zvykání. Ano, ne. To se zvládne. Že jo? Se domluvíte. To se zvládne. Jste rozumný ženský, že jo? Jo. Ale ne, brachu, i pak musíme já zavolat. Já jsem se 1. října stěhovala do Mařeně. Jo. 1. října se. A kdy 1. října? Je to dlouho? 1. října 98 do Mařeně. Mm-hmm. Já jsem dneska 9 let bych byla. Mm-hmm. Teď začala jsem. Mm-hmm. No. To vyšlo tak dobře, že tak zajímavě. Mm-hmm. A jaký to je pocit? Až to vidí bracha, vyzvím to ve žužo. Až to vidí Jančo. A Věrušky švagrova. Víš? Řekne, že to tady je pěkný. Hmm. Pro ní to nechtěli povolit, no, byla proti strach. Tomu. Jo. Máte strach? Trošku mám. Jo. A z čeho? To je od nás věk. Z čeho nejvíc? Pani Brožová, jiný prostředí, no. Jiný prostředí. Mě byla její švagrova proti tomu, psala jí. Ale pořádně, no, Vaška. A teďka už tu, že dobře. Já myslím, že to bylo v pořádku, že s tím je, šla. Naša je bezvadná je. Naša Anča myslela, že bydle tady sama. Aha. A ono jí to nešlo do hlavy a pak Danuška jí to dovysvětlila, jak to má být. Mm-hmm. Že tady budu pohodovatě s holkama, a tak máma potom říká, tak já ti to povoluju a Anča taky. Tak to rozšíříme.
Tak tohle to přijde na zeď, jo? Přijde na zeď. A už máte vymyšlený kam? Ještě ne. Ještě ne, no teda, ty jsou krásný. Opičky. Opičky. Ale přijde to někam nad vaší postel, že jo? Ještě tady mám jeden. Jo, ještě tady máte obrázek. No. Co je tak jako to nejtěžší teď v tom chráněném bydlení? No, mě, že už se to tady líbí, no už by se nikam nestěhoval. Jo. A je tady... Já už by se doma za nic nestěhoval. Ne. Náhodou. Já bych se taky tam nevrátil ani náhodou, ne? Já už jsem se tady zvykla. Jako máme, já udělám všecko. Jsme jak doma. Já jako nebyli doma. A ještě jste se nepohádali? Ne. Ne. Dohodnete se na všem. Na všem. To je dobře. Já jsem, kdyby ten palec neměla, to tak jim pomůžu, že jo, ale Jeruška říká, až běž mi to sundaní, tak pak můžeš dělat. A něco pomůže, no. Se střídáme ve vaši. Už se střídáte. No, jenom je střídáme se s Maruškou a s Danuškou. Už jste si to nějak vyjednali. No. A to může tak uklízí nádoby, to jsou nádoby uklízí a... Když jsem pomáhla, i třeba se mám to za vás, musím se snažit. A jak vám se daří tady v tom chráněném bydlení? Dobře, jo, nestíská se vám. Můžeme se přijít k vám podívat ještě? No, můžete. Přijdem. Tady. No jo, a už to začalo vyšívat. Ještě radím je, a okoupejte, co jsem si koupila, ještě k tomu na bonbony. Ukažte. No, a je drahý, drahý. A jsou tam tři misky. Ješ. Aha. Jako dětská. A tam si budete ukládat bonbony. No. A mohla byste mě ukázat váš pokoj, ještě, že bych to natočil nějak, jo? Můžu? Jo, musí dále. No, ten je zase jiný úplně, tenhle, ten je krásný. Zase jiný pomalý. A to vypotí se. Tohle má papouška, je taková zvláštní kytka. Jo, je to hezký. No, paráda. A takhle pohledujete a ty tohle to pomalu odpadá a zase pokračuje a kvete dál. Aha. A kde vy teda máte postel, kde vy spíte? Tady, to je vaše. Tady mám mimino. Jo. Tady koukám, ty mám hezky pořádek urozený. Neurozený. Urozený jsi. Neurozený jsi. Ne, urozený jsi. Ne, to nasadila, a nebo jste se měli, tak jste tady. Tak jste ráda, že jste se přestěhovala. No, se. Tady taky mám hezky, tak já si to uložím. Vždycky uložím pořádek. No. To musíte k tomu uložit. A můžu se zeptat, vy jste vlastně v těch Mařenicích dopoledne chodili do práce, že jo? Teďko nechodíte? Ne. Nenudíte se, nebo? Tak ona se vždycky nějaká práce najde. Se najde nějaká práce, nebeliško, najde se práce zajímavé. No, než se udělá snídaně, než se umyje nádobí, pak zase se rozmyslíme, co k obědu, jdeme nakoupit. A ono to tak uteče, že kolikrát začínáme vařit až ve 11. A oběd máme někdy v půl jedný věku, takže ono docela... A zbyde vám čas ještě na nějakou zábavu? Včera jsem byla s klientkou dole, protože jsem byla jako na službě navíc,
tak jsem byla v knihovně, ta touží Anička Rindová, touží hrozně chodit do knihovny, tak jsme se sebrali, zatím nemá průkazku, že nemá občanky, ale šli jsme tam do studovny, přečetla tam troje noviny komplet. Vy máte nový vlasy, že jo? Vy jste byla u kadeřníka, ne? Ne. A ukázala byste nám, jak kursujete. Tak jste si barvila? Krtoška mi obarvila vlasy. Obarvila vlasy. Já, třešničkový. Tak to je hezký. Dobrý večer. Pracujete. Honci, kupujete se. Tak co tady, už jede, ne? Vyluxovala. Teď jste si vyluxovala. Jsem si vyluxovala pokoj. A to je dřinále, že jo? To není dřina. Ne. To není dřina. Dá se to zvládnout, dá to bydlení tady. Dá. Můžu se kouknout tam takhle? To není dřina žádná. No paráda. Ondráčko vás bývá. Máte krásný na ty povlečení. A co vás to nejvíc baví dělat? No už jsme vařili tady v oběd. Vařili jste? No. Byli jsme nakoupit kamflandu. Jo? Byli jsme nakoupit věci. Věci? Co jste kupovali? No. Na to, na vaření, ty, no. Včera jsme kupovali na rajčata, no. Papriku, lečo. Měli jsme lečo na večeři, včera jsme měli lečo. A dneska máme krupicovou kaši večer. No, mají ráda. Seda. To máte ráda. Máme ráda. Jo. Takže co s tím důchodem? Tisícovku máš důchodu, ale to mi nebude stačit na to tvoje. Kapesný ducho musíte mít větší. Jenom tisícovku máte kapesný. Důchod máte větší a z toho důchodu platíte tady nájem, elektřinu, jídlo a ještě na ty, na prací prášky, na jar, z toho, za tisícovku máte na to, co si chcete vykoupit pro sebe. No, no. Já pošlu z ruby kazetě. No a to musíte si našetřit. Co to je? Heligonky, kazeta heligonky. Aha. To si chcete pouštět, no. Kde jste se byli podívat všude? Kde? Tak kde, Rude? Kde to je všude? Po náměstí. Na náměstí. Všude. Tak jo, tak my už odjíždíme. Na Světlovou. Tak se můžeme na Světlovou. My zase přijeli. Na Světlovou. Na jo. Tady máš na to koruny. A nakoupíš sama, jo? No. Tak vyber, na jaký máš chuť? Tady je moříčkový. Moříčkový. Tady není čokoládový. Samý moříčkový, jahodový. Tak si musíš vybrat. Bílej. Andříte ružce bílej. Čokoládový jogurt nemáte dneska, že ne? Máte. Ale tam jsem je neviděla. Na večer se nevýndal. Chcete jít? No, chci čokoládový. Mám jen dva. Tady jsou ty dvě. Tak si dám ten dvě. A tohle to si dám zpátky, jo? Zpátky dejte. Všechno. Takže plivám, věko, život a vyvíjí.
53 korun. Děkuji vám. Jak dlouho máte Kubička už? No, to už máme dlouho, vej. Jo. Už máme vykastrovanýho, ale tady v tom bytě ne, že jo? Tady je novej. No je, protože byl vykastrovat. Jo, aha. No teda. Ty stáš 45. Kolik? Ty stáš 45. Hodinky. A jaký to je v práci? Dobře. Lepší vybrat ty krabičky, no. Jaký krabičky? Lepší. Vyrábíte... Jaký krabičky? Ale nebudu chodit na ně. Mají takové jako... Počkej. To, že budou mít až volno, až... No, udělají výtah. Tady v Lípě. Tady v Lípě? V tom denním centru? Danuško, můžu takovou jednu dát? No, můžeš. Ne, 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 to ne, to jste si takhle udělali. Tak pojďte, a takovýhle krabičky dolů. Chcete vyrábět. A budete je vyrábět? To lepší než jdeš tam. Tam nechodíme, tam moc zvou. Nejde kluk zvedat jak pavián. My vás vítáme na slavnosti otevření chráněného bydlení pro 11 žen z domova v Mařenicích. Tento projekt byl uskutečněn v rámci financování společného regionálního operačního programu sociální integrace v Libereckém kraji. Jedná se o projekt Podpora samostatného života. Projekt byl zahájen v dubnu 2007. První fáze byla věnována přípravě klientek v domově v Mařenicích a přípravě chráněného bydlení. Ta příprava se bohužel protáhla a klientky se přestěhovaly až 1. října do tohoto objektu v Partizánské. Jsou tady tři byty, v kterých vlastně v současné době žijí 3 měsíce. Vedou zde samostatný život ve svých bytech s přiměřenou podporou asistentek. Tady se díky všem těm institucím, o kterých už tady byla dneska řeč, prostě otevřel prostor, nádherný prostor pro 11 lidí, kteří mohou realizovat svoje životní potřeby. Já vidím za ty 3 měsíce, že ty jejich zájmy jsou obrovské, jako, a teď je otázka na nás, na asistentech, aby jsme dokázali správně reagovat na ty jejich požadavky, na ty jejich sny. Ale zase na druhé straně chci říct jednu věc, abych jsme byli reální. Nejsme schopni nikomu, tak jako v životě není možné nikomu vytvořit ráj na zemi. Ani my, asistenti, nedokážeme našim klientkám vymyslet ráj na zemi. To je. Námka. Paráda. Haní. Ano. Plamení dále zavratí chvílky zázraků, který čas už nevrátí. Sladké mámení dále zavratí vůně snů, nejstarých snům nádherným. Krásno, teda.